Co způsobila kapka medu? Žil jeden lovec, který si nade všecko cenil svého psa a každý den s ním vycházel do hor i do stepy na lov. Jednou se stalo, že zabloudil ve skalách do jeskyně a našel tam hlubokou jámu plnou včelího medu. Nabral tedy med do měchu, co měl sebou, hodil si ho přes rameno, a pospíchal i se psem do sousední vesnice, aby ho prodal. Měl tam známého olejáře, šel proto rovnou k němu a za chvíli se spolu dohodli na ceně. Jenže, když olejář med z měchu vybíral, ukápla jedna kapka na zem. V mžiku se k ní slétlo hejno much. Ale ještě nestačili met vysát a brhli se na ně vrabci, jejich čimčarování přilákalo olejářovu oblíbenou kočku. Skočila po snadné kořisti, než však mohla z ní něco mít, popadl jí lovcův pes a zakousl. Olejář se při pohledu na mrtvé zvíře vládlo. holí uhodil psa do hlavy, tak, že mu ji rozpoltil. Zůstal snadlovec klidný? Rozum mu zakalila zloba, i zahubil olejáře svým tesákem. Když však vzplanutí pominulo, zalekl se vlastního činu a utíkal domů. Olejářovi sousedé zatím přišli na to, co se stalo. Vyzbrojili se proto a celá vesnice zanedlouho táhla v bojovém šiku proti druhé vsi. Ale ani to nestačilo. Každá z obcí patřila jinému králi. Vyhlásil tedy po útoku lovců v panovník válku tomu druhému. I setkala se vojska v kruté řeži. Lidé umírali po tisících a už jen Bůh věděl, že to všechno způsobila pouhá kapka medu.